Fecha, fecha. Stefane, nemá to smysl, vážně, počkej. Nemá to smysl. Luky, vem si to. Stefana, pojď vážně, pojď. Nevadí, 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 pojď, pojď. Tady mu to dovajde, hoďte si to, dokážeš to. Pojď, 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 pojď. Pojď. Dobře, Štefe, Karo. Ondra, Vajda. Zaď. Tady máte, hej. Ondra, Peťo. Vylez malinko, vylez. Teď váš Áno. Stačí, stačí, dobrý, foukej. Echo, nech tu, mám, má balon. Ale otoci do hry. Chtějte hrát? Hraj, nestuj, hraj, hraj, pojď, píkej, let tu nahoru. A druhej. Mico? Ano. Dobře, dobře, dobře. Pojď, ho nejde, Mico. Doplň to, dane, doplň to. Dobře. Cukni, cukni, cukni. Houbku, hoši. Marku, jak ho tam nech? Pojď na smuch, pojď. Posouvej Komanou, posouvej na druhou, pojď. Pojď, Manu. Pojďte ještě, počkej s tím. Pojď, dlouhej, pojď ven, pojď. Pojď ještě. Halo? Vem out, vem tam out. Pojď nahoru. Vem ten balon, Maňu. Tak, pojďte hrát. A už ale hned, dá na klepky, jo. Tak, znova.
Pojď nás znova dále, výborně. Ty pomožte nám! Dobře, Vášu, stačí dobře. Mady, vem hned. Matej. Počkej, mám dát. Ty balón! Vrátinky, vrátinky! Chceš, bídou? Nahoru. Podníž, Danej, otoč se do hry se otoč. Pojď rád, pojď. Hezký balón, Diku. Chceš napít kapiš? Jízdu si, pojďte rád. Hezký uši, pojď, pojď dáme ještě jeden, pojďte. Pomož mu! Pojď ven! Pojď ven! Pojď ven! Máro! Ruka! Do prdele!
vatru, vatru! Pomalu, pomalu! Peťo, vylez na oblouk vápna na odraženej. Prdol,
Dajte Marku, pojďte hrát. Hej, Honko, utáhni ho! Pojď hraj, když balón! Čo? Pojď, lidě, pojď! Dobře! Bez... Soustředte se na hru. Soustředte se. Víco, vyser se na to, hraj, hrajte, pojď. Víco, soustřed se na hru. Víco, už nevíme. Pojďte, pojďte hrát, pojď hrát! Víco! Drž balón! Drž balón! Pojď ven! Sám on se, sám! Víco, pomalu! Výborně, hrát! Pojďme, chcem balón! Dobře, Vaša! Vem out! Vem out! Pojďte! Pojďte, co nevíš!